Fanoušky, a já vás tam u dalšího videa, tentokrát je to tutoriál, jak si udělat intro a outro. Je to velice jednoduché, budete k tomu potřebovat nějaký prohlížeč, váš oblíbený, můj je to Google Chrome. A teďkon doufám, že si pamatuju dobře tu stránku. Jo. panzoid.com. Stránku budete mít v popisku videa. A tady máte různý videa nebo intra, co si už lidi udělali. Tady můžete dát more creations, show more. A tady máte různý ty. Tak tady si vyberete ten váš, který se vám bude líbit, a třeba najdu na stránku 5. A vyberu si třeba, nevím. Třeba se mi bude líbit tady to, jak si to vyberu. Open in Clip Maker, tady to. No a tady, za chvíli byste měl načíst. No a tady to máme. Tady když si dáme to oko, tak tím pádem uvidíme, jak to vypadá a play. Tak, takhle to vypadá. To intro. A my si tady dáme... počkáte, jo, tady ten box. Já vám tam všude budu dávat čipky, takže už jsem nám to nejspíš dal. Tak, tady počkat, máme tam jméno, že jo, máme někde. Jasně, tady to tam necháme. A tady pak je tady grow text name. Tak tady si, tady já bych si dal Bobos Gamer. Tak, tady si to můžete jenom přenastavit různě. Tak a takhle nějak by to vypadalo. Divný, že to nebere, tak já to zkusím napsat celý velkým. Uvidíme, co to udělá teď. No a už to tam je, krásně. No a pak si můžete upravit i pozadí. To nevím čím, to už si nepamatuju čím je, ale vím, že něčím tady to bylo. Tady tím, custom, light, nepotřebujeme, já už si nepamatuju, čím to bylo, jestli nebo tady tím možná, ježiška, nevím, já, nebo jestli vůbec tady u toho jde, tak tady si samozřejmě můžete nastavit všechno možné, jak to dát tak, tady si můžete pustit tady v tom, jak to vypadá, já to vlastně chci, aby to neřvalo, jo. Protože ono je to jakože fakt hrůzo. Tady si můžete vydat různý ty k tomu ještě. Nějaký efekty myslím, že jsou tady. Bloom, no a tady máme tohle. Radical Blue, Color Creations. Atmorphic Lens Flare. Pak tady máte ještě nějaký tady ty Shakespeare, ty jako jak se to bude otáčet. Tak já to si můžu dát takhle. Teď si můžeme přehrát. A znova. Mělo by to být jiný, nevím, nějak jsem si nevšiml. Tak ty si podíváme, jestli je to jiný. Nevím, v čem je to jiný, nepřišlo mi to jiný. Když už s tím budete spokojeni, pak si tady dáte download. Tady nevím, jestli něco budete vybírat. I stream quality je dobrý. A tady je jedno, co si vyberete. Asi tom MKV můžete nechat, dáte start video render. Co tam vyrendruje. Pak by tam mělo být download video, to si stáhnete. No a teď vám ukážu, co s tím dál. Když to budete chtít dát do Camtasia, tak vám to nejspíš nepůjde. Protože něco taky nešlo. Čekejte, já to musím najít. Jo, jasně, už tady mám to nový.
Já mám tady ještě někde to starý. Nemám. No, mě to prostě nešlo, tak jsem to prostě nahrál na YouTube. A z YouTubeka jsem si to, tam taky můžu ukázat. Z YouTubeka potom si najdete na svůj kanál. Dáte si správce videí. A tady máte nějaký video, třeba kdybych chtěl tejto, tak šipku dolů a stáhnout to v formátu MP4. Já jsem si to video nahrál soukromně, aby to nikdo neviděl. Stáhl jsem si ho, pak jsem ho takhle jenom zaklikl a dal jsem smazat. Pak jsem tady dal smazat a tady dám zrušit, protože je to nový video, co jsem před chvílí vydal. Nebo před chvílí pro mě, před chvílí pro vás, nevím, protože to budu vydávat tady to asi v 9 ráno. No tak takhle jsem si stáhl. A v té MP4, v té už se to dá do toho, do Camtasie. Tak já si sem dám takhle intro. Takhle si sem dám outro, kde to je tady import media. Dám sem outro. A dám si sem nějaký to video. Tak, nějaký video. Jasně, to je obrázek, to nechci zrovna. No tak nevím, já tady podle mě už žádný video mít uložený nebudu, nebo budu. Jo, budu mít, tady ještě to nese stříhaný. Tak si to otevřu. Jo, a už to máme hezky. Tak, já se nám takon intro. A když se podíváte, ok, intro a outro je takový malý, tak já si to jenom nalupě zvětším. Dám sem intro, outro si dám sem zatím, sem si dám to video, který chci. Já ještě natočím tutoriál, jak pracovat s Camtasií, na to jste se mě ptali. Teď dám pryč to audio, to je na nic, jsem zjistil já. Tak, tady jsem byl blbě slyšet mimochodem, tak vám to udělám, abyste mě slyšeli. Tak. Teď vám to ještě ukážu tady, takže já to zmenším. Jasně, já to nemůžu zmenšit tolik kvůli tomu outru. Takhle. A teďkon takhle to mám to intro. Já teďkon nebudu mluvit, protože on je poměrně hlasitý. No a tady je už to video. Takže intro a video jste viděli. Já vám ještě ukážu to outro. Tak, tady. Tak. A to je ty outro. Tak, tam jak jste měli, tady jak máme, mám to prevost, tak tam dávám odkaz na předchozí video a random na random video nějaký a to většinou dávám, když třeba s Afim jsem vydal Get Downy, tak jsem tady dal prevost video Get Downy a tady Get Downy, když jsem natáčel sám. Tak, to ukončím. Já vám teda ještě ukážu to outro, aby to nebylo tak krátký video. Tak, rozklikneme si tu stránku. Doufám, že to nebude trvat moc dlouho. Nemusel by. A už je to. No tak tedy zase si dáte tady More Creations a tedy Sarah Creations a tam si napíšete
Outro. No a tady si už můžete vybrat nějaký, já jsem si vybral, kde je. Já jsem si vybral, který jsem si to vybral, jo, tady to. Tady jsem dal zase Open Clickmaker. Tak tady jsem si to upravil. Thanks for watching jsem tam nechal. Tady je your channel name, tak jsem tam dal Vosgamer. Tak. A tady jsem potom dal added object. Text. Napsal jsem si tady, kde to je. Tady. Napsal jsem si tady Prievous. Ale ono jelikož když takhle napíšete, tady si to můžete upravit, že jo? Tak takhle dozadu. Ještě do nějaký barvy, aby to bylo vidět. Tam dám třeba černou, jestli tam bude, to by mohlo jít vidět. Jo, ano, černá. Tak co je? Dal jsem tam černou. No to je jedno, tak já vám to dám někam, aby to... No třeba takhle. A ono to jde, jak vidíte, docela blbě vidět, teď jsem něco klikl. Takže, nebo jakože není, ale mě to bylo blbě vidět, takže jsem tam takhle dal mezery mezi ty písmena. Asi po dvou, myslím, že jsem to, jasně, já jsem tu barvu nepotvrdil, proto jsem je nezměnil. No a takhle jsem to udělal. Tak. Já to všechno teď kontrastovat nahoru. A před tohle to. Do strany. Ještě nahoru. A ještě dopředu. Dopředu. Tak, zmenšit. Takže já to mám, myslím, na 5 a 3. Ano. Tak takhle jsem to dal sem, akorát v jiný barvě. Tady jsem dal to random vedle. A pak jsem dal to samé jako předtím. Dal jsem tady šipečku. Extreme quality, start video render a vyrenderovalo se mi to, pak jsem to stáhl. Tak jo, já doufám, že jsem vám pomohl. Leave, co to tady mám, je to ranto. Tak já jsem takhle si všiml, že by tady bylo ještě hezčí outro možná, tady to. Já to hlavně dělám i podle hudby, jo, poslouchejte, jo, když to tady poslechnu a nelíbí se mi ta hudba, tak to neudělám. Jo, já jsem ta hudba se mi nelíbila, proto jsem to intro to outro nepoužil. Tak já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, můžete dát like, pokud chcete informování o více mých videích, můžete dát odběr nebo subscribe a já se na vás budu těšit u příštího videa, nevím z čeho, asi další ten tutoriál, jak pracovat s Camtasií. Tak jo, nezapomeňte se dívat, odebírat a mějte se krásně, ahoj. Tell me that you love me.